Krásný dobrý večer. Pojďme se dneska na úvod podívat do světa sportu, protože zlý internet ze svých vtípků nevynechává ani sportovce. Nevím, jestli budete se vším souhlasit. Zkrátka něco jsem vybral. Víte, proč jsou čeští fotbalisté jako řezníci? Protože chodí od porážky k porážce. Si představte, kdyby se stali vegany. No, víte, co udělají Češi, když vyhrají mistrovství světa ve fotbale? Vypnou PlayStation. Jestli trošku sledujete ligu, tak víte, že momentálně vede Sparta. Hned se to projevilo na internetu. Víte, jak se řekne čínsky fotbalista? Ťan. A víte, jak se čínsky řekne špatný fotbalista? Sparťan. Víc proti Spartě, pardon. A slávista hned, jasně. Pán fandí Slávy, pochopitelně. To nevadí. Ale Baníku, taky dobrý. A víte, jak budila maminka malého Neymara? Vstávej do školy, to simulování ti nepomůže. Pánové, chodí na fotbal. Jaký je rozdíl mezi fotbalistou a lupičem? Lupič říká, peníze nebo střelím. Fotbalista říká, peníze nebo nestřelím. No, nechme fotbal fotbalem. Nechápu, jak může někdo v biatlonu skončit druhej, napsal tam někdo. Mají přece pušku, ne? Nebo něco z osobního cvičení, tam taky někdo žertoval. Dneska jsem běhal 5 minut na páse. Pak přišla ochranka a vyhnala mě z pokladny. Vy běháte často, víte. Pokud raději cvičíte doma, mám tady taky tip. Včera jsem si lehla na zem, že jdu cvičit. A dneska jsem se zbudila. A na závěr nezapomeňte, že je potřeba se pochválit. Včera jsem spálil 1200 kalorií. Zapomněl jsem totiž pizzu v troubě. To je všechno, pojďme na to.